OK. Mě to taplo do Fortniteu. Mě to taplo do Fortniteu! Ne! Prostě. To je bolest na to koukat. Jdu si vypláchnout oči savem. A ten taveňák je taky extrém. To bych v mojí restauraci nesnesl, ty tvůj mýmande. potr si musel vyplácnout oči savem. Potom, co ti tvoje matka vyprdla. Neserte mě. S Kingem nemám problém, bylo to jako skvělá výzva, vybral jsi to skvěle, Počkej, já tady vidím, domovník zrecenzoval hru, mrtka zasraná, vymrdaná, chcanka, vyjebaná, zachcaná, jsi si jistý s tím, co říkáš, jo? Jo, to je budu. Jakoby není to moc dobrá situace tohle, jo? Já tady mám zapálenou, kámo. No! To je on! To je ta legenda, co je sková. Legenda Counter-Strikeu, vole, tady v rukou. Vidličky do doběhnout. Smokli mi short, nemůžu short. Tak to bouknu. I monster mi smokli, kurva. Co tam dělal? Co tam dělal? Kde las? Nevím. Jsou dva. Jdeš to. Už jsme z matiky. Easy, mám to všechno vyčištěno. Nějaký další dotazy? Nějaký další dotazy, hoši? Potřebujete něco někdo ještě vyřešit? Podle mě je tady. Boom. Tak ne. Jo, on je tady. WTF? Je tady u mě, ty jsi debil! Ježíš, sorry, to je ten... Dobře. A přijde tahle skurvená část. A few moments later. Cože? Abychom se mohli. To je debil. Ježišimaria! Co mám kurva dělat? Jak to mám udělat, když ten kámen v úrovni, ty vole, mýho hrudníku je vysunutý jak péro pedofila před mateřskou školkou? Co mám kurva jako dělat? Jak to mám oblízt? Koukni na to, je tady Ty pičo. originál od Žufánka Gin, Jasný. ubrousek, To není Jaký ubrousek? Kamaráde, co jsi to řekl právě? Co to? Jaký herní plátno na kostky, Správně, pokračuj. kostky, Aha. kovový, Jo. s tímhle jako do letadla nedojdete, Aha. a dřevěný popelník. Jaký Ty seš totální kokot, ty bys neprodal. Kamaráde, tebe by nedal ty vole na AUX ani prodavač v Elektru. Ty jsi strašnej. Tak ty vole, já jsem tady dlouho nebyl, já už nevím, jak to funguje v prodejích, ty vole. No říkáš většinou to, co tam je. No a když jsem to pověděl. Ok, dobře, tak tohle je Bráškovice 4, takže teď ale řekl vám to. No, nebo takhle, oni mě zítra vystěhujou a příští týden předávám byt. Zlozím tady malujeme, zdi, rozbil jsem mrazák, jsem rozkopl, zásuvka se rozpadla, hajzl jsem ucpal, to ještě jsem skurvil. Míčka nejde. No, tak no. Já to všechno kotník jsem si tady zlomil, vole, jdu do prdele odsaď už. Kurva. Ale měl jsem tady dobrý stream, aspoň jakoby rok a půl. Jo, ale jinak jsem to tady dosral všechno. Kurva, pič. Dámy a pánové, pan režisér. To střihu. Mně se s ním jde líp, dívej, jo, takhle. Jestli se ti jde líp s ručníkem, tak je to v pohodě. Jestli je to věc, která tě nějakým způsobem... Je to můj plišák. Definuje. Ručník mě definuje. Vědět, že nosím ručník, protože se furt potím. Jo, tak ho měj. OK, ale klidně na něj seru. Ne. Já na něj seru. Teď jsi DJ, dej to na začátek. Teď jsi mě vymorfoval, já už to nechci. Ty jsi kámo, já ti říkám, že jo. Já už jsem se rozhodl. Ale víš co, já zase nechci dělat rukama, když jdu, a teď jak kripl. Tak si vem ten ručník. Jdu, zkusíme to. Já chci, abys tam měl ten ručník. Kurva, ještě 3krát nepůjdu, tak jsem spocenej. Fleši.
Já nejsem Viktor, vole, cyklista. Ty mě neser už. To je strašně super tohle. Spektrogram. OK, tak pan Invis, který mi tady tohle doporučil, právě přišel o moderátora, roli mého editora, kamaráda na Discordu, končí. A já si říkám, proč mi to radí, ne? To je hajzl. Teda chci říct, děkuji mnohokrát. No, já jsem si říkal, to by bylo moc jednoduchý. Pane Invis, můžeš mi prosím říct, jestli to mám dělat takhle? Protože mě nefungoval ten tutoriál a já jsem tuhle část musel skipnout, takže move to buffer. Data array. Já jsem klikl na delete a já jsem to byl úplně random, víš, já jsem tam měl nějaké barevníčky, já jsem klikl na delete, Ježíši Krista, to musím být znova. Nevadí. Tolik líbí. Jak si opravil ten mikrofon? Otázky? Mám důležitý info a obětuju svůj život za to. Prosím, vyslechněte si mě. Takže Melichar je zloděj, Melichar byl zloděj. Prosím, ticho, prosím, teď tě potřebuji, Pavlíku, aby si byl potišku na chvíli. Teď mluvím seriózně. Já tady obětuju všechno pro dobro. Já jsem tady starosta. Drž hubu. Já mám info! A já budu rozhodovat, kdo tady bude mluvit. Dobře, teďka bude mluvit Melichar. Můžeš. Pane Pavlíku, děkuju moc, pane starosto, vážím si toho. Koda. Já už se fakt Spočnu. Je. Já jsem si zlomil stativ. Já ti říkám, kámo, ten manažer, kterému patří tady tohle KFCčko a vidí pičo z okna, že tady je zas ten skurvenec tu na vole a zas tady ještě někoho zpovídá, tak ten musí být zesraný pičo. Si ho představuju, že se zabarikádoval vole někde v tom svojím kanclu, jak ten ředitel toho vězení pičo ve vykoupení z věznice Shawshank. A čeká tam s revolverem, vole, namířeným na ty dveře, až mu vyrazijou, pičo, ty vrata konečně a přijdou si pro něho, vole. A je tam, pičo, spocený, vole, víš, prostě opatlaný, vole, tou strouhankou. To je ale jako docela dobré, borec jde, pičo, do KFCčka, vole, objedná si tam 4 meníčka a přítelkyně tam naproti němu sedí. A jenom zobe od něho, že prostě dívá se na Basťocha, víš co, jak se cpe, a můžu hrát na holku. Měla problémy přítelkyně, která ale tam sice byla se mnou, ale neměla jakoby svou objednávku, ona jenom ochutnávala ode mě. Ta neměla tak velký potíže, nezvracela nebo něco, ale taky bolelo břicho a vlastně taky to trošku prohnalo. Ale neležela 3 dny jako kvůli tomu, jako já doma. Nevím, jestli celý strips, anebo půlku stripsu, něco tam ode mě odkousla, ale neměla toho tolik, co já. Takže měla půlku stripsu, maximálně celý, a přesto měla problémy. Jo. Normálně, kdybych z toho nějaký menší jako potíže, tak bych to zase tak neřešil, ale tohle bylo tak extrémní bolest, že prostě mi to nedalo a musel jsem to jako nějak řešit. Chtěl jsem to říct po dobrým, což nešlo. Co ji naučí neuhlídat? A když jsem se dozvěděl, že to je až taková velká kauza, že to je vlastně Come To bylo solidní. Pojď, veda. Nice, pičo. Máme to! Yes! Nebojte, ne! Ty milioni, ne! Padl jsem jako bojovník. Defne to solo. Oh shit. Ale já jsem docela silnej, kámo. Pojď. Nice!
bože! Kde jako vyrábal ten damage?